Závodníci na místo, připravte se. Pozor! A jak jsem to hodil papírou? Točí čas ozorej ve 4 vteřinách. Hlava kusmy a Kroňa se to zhromoží. Rozdělá se místě a neboj. Super, super, super. A právě to u nás zespojil. Tak chlapi, dokončíme to. Tak chlapi, a právě to u nás zespojil. Škoda. Jejich největší...